čau. Jsme tu už 4. dílu. Pardon, že tam minula. Já jsem už myslel, že točit nebudu. Tak, ale brácha mě, no, brácha ne. Prostě mě přemluvil, abych točil dál. No, tak jsem točil dál. Tak točím dál, no. Ne, i to lepší, že to dělám takhle, co? Si jo, že docela jo. Ty vogo. Tak počkej, toho si chci sejmout. Jo, tak. Tak, mám ho. Vypadá. 9 kg. Ne. Ty vogo, no, ježiši. Pane bože. Co jim tam našil? Toho si dám v klidu, kámo. Hej lidi, já to si dám v klidu. Pojďte. Teď ho dám, teda zkusím ho dát. Ten byl, tak, dá se říct v klidu. Nedá se říct v klidu, já nevím. Kokanský můstek. Punch jumping. No, že teď je to jako docela dobrý, ale jako nevidíte úplně všechno. Co, počkej, já vám to spravím. Kdyby takhle to bylo lepší. Já takhle. Pardon. Co napíšem? No, nic nebude psát. Teď nic psát nebude. A i takhle jsem ho dal. Tak taky jsem level, nevím. Jako hvězdička a střížka. Tomu říkám hvězda s čárkou. No, hvězda s čárkou. Nevím. Majster Sergia. Tahle postava nebyla byla úplně akorát, že já jsem jí nevykrat, ale na druhou stranu jsem jí vykrat. Teď asi jste neviděli omylem, že mě zabil. No tak, on tam stál, černej s tím, tak on toto, podívejte, to byl zrovna on, tenhle, pojďte, tento to byl. Tady ten z toho uchyl. Tady. Tohodle nemyslím, to mě nezabil. Ten byl hodnej. Ale asi už toho je dost. Tak se vypneme. No, ahojky. To je homo. Dáme se do přátel. Zkusíme ho. Tohle už nejde. 51, aby jsme skillovali jako za 5 minut, to nejde. Já budu točit takovýhle malý už. No tak, další díl bude, nevím, za chvilku. Teď musím jít do obchodu. Tak ahojda. Čau. Můžete dejte like nebo odběr. Facebook bude pod popiskem tohoto videa. Tak čau.